Posloucháte Bleskové zprávy na Svobodném rádiu. Ze studia Kladnova zdraví Soňa Zikmundová. Pěkný den, vážení a milí posluchači. Vítám vás u z technických důvodů zkrácených bleskových zpráv. Máme 18.9.2020 a v první části dnešních bleskových zpráv se podíváme do chaotického koronavirového světa. Poté přejdeme na svodku od Boženky Whitingerové. Koronavirový svět je v chaosu. Podíváme se, jak to vypadá u nás. Ve čtvrtek 3000 lidí pozitivně testovaných. Zvítězit tady u nás může pouze chytrá horákyně. Ústřední krizový štáb obnoví činnost, řekl Babiš. Činnost ústředního krizového štábu se obnoví. Deníku to sdělil premiér Andrej Babiš. Zdůvodnil to špatnou komunikací mezi ministerstvem zdravotnictví a kraji. Dosud zřízení štábu odmítal. Na středních a vysokých školách v Praze bude příští týden zavedena distanční výuka. Praha bude mít na mapě regionu podle rizika nákazy novým koronavirem červenou barvu, uvedl dnes primátor Zdeněk Hřib na svém twitterovém účtu. Na opatření se město podle Hřiba domluvilo s hygieniky, kdy přesně bude zavedeno, neuvedl. Praha spolu s hygieniky tento týden rozhodla o nošení roušek i při vyučování. Ministerstvo zdravotnictví je následně ode dneška zavedlo pro celou zemi. Metropoli je nemocí COVID-19 postiženo podle čtvrtečního vyjádření ředitelky pražské hygieny Zdenky Jágrové 29 škol a pozitivních je dohromady na 30 dětí a učitelů. Jak to vypadá s tržbami v restauracích? Nařízená zavírací doba je pro pražské bary a noční podniky mnohem zásadnější omezení než povinnost vpustit jen několik hostů, kolik je míst k sezení. V souvislosti s novým opatřením bary doporučují včasnou rezervaci místa. ČTK to řekli jejich provozovatelé. Šíření koronaviru a vládní opatření způsobila propad návštěvnosti v tomto odvětví i o více než 90%. Uvedl to dnes pro ČTK například manažer skupiny Bauer Hotel Group Pavel Šíma. Podle informací ČTK se přitom některé podniky rozhodly kvůli nízké návštěvnosti zavřít již koncem června, jiné provoz dočasně ukončili začátkem září. V Praze se zavřou jen vysoké školy, střední zůstanou otevřené, řekl Zdeněk Hřib, primátor pražský České televizi, a upřesnil, že v Praze započne distanční výuka jen na vysokých školách. Nepodařilo se mi přesvědčit hygienu k zahájení distanční výuky na pražských středních školách. Hygiena to chce nechat jako opatření v záloze a zvážit ho během pár dnů, vysvětlil Hřib. Maláčová, ztratili jsme spoustu času, jste součástí problému, opáčil Kalousek. Ztratili jsme spoustu času, napsala ministryně práce a sociálních věcí Jana Maláčová na Twitteru poté, co Andrej Babiš oznámil znovu obnovení ústředního krizového štábu, které v předchozích dnech ČSSD požadovalo. Předseda strany Hamáček už ve čtvrtek odmítl tvrzení, že usiluje o zřízení štábu, který na jaře vedl kvůli reklamě. UKŠ je poradní orgán vlády, nesedí v něm ministři, ale náměstci a experti, doporučuje a koordinuje, vláda pak přijímá strategická rozhodnutí. To je postup v době krize, napsal na Twitteru. Na příspěvek ministryně ČSSD opáčil šéf poslanců TOP 09 Miroslav Kalousek. Vy, Jan Hamáček a
celá ČSSD na tom nesete stejný díl odpovědnosti jako Andrej Babiš. Neblůzněte o tom, že vaše strana je součástí řešení, je součástí problému. Tak pane Kalousku, vy jste první, který tady je ještě od socialistických dob a podporujete zřízení vlastně vše, co vedlo k systému, který vytvořil koronavirus. Vy jste součástí tohoto systému. Vy nesete tu správnou zodpovědnost. A ještě se podíváme na vyjádření Andreje Babiše. V čele krizového štábu bude Hamáček. Problém byla komunikace. Zjistil jsem, že spolupráce mezi ministerstvem zdravotnictví s kraji není ideální. Krizový štáb, který jsme měli v první vlně, má zkušenosti. Hejtmani si přejí spolupráci s panem Hamáčkem. Je už vyzkoušená. Za první vlny měl ale štáb jinou roli. Musíme proto mluvit o změnách statusu, řekl premiér Babiš na ČT. To, že bude předseda ČSSD v čele krizového štábu, je podle něj jisté. Doufáme, že i s červeným svetrem. A další vyjádření Andreje Babiše. V srpnu nikdo nepredikoval, že přijde takový nárůst, řekl Andrej Babiš na to, zda nebylo chybou vyčkávat se zpřísněním epidemiologických opatření. Po bitvě je každý generál, i dnes část lidí nechce nosit roušky. To není dobře, ale doufejme, že když je teď situace, jaká je, lidé změní názor a budou chápat, že stoupá počet hospitalizovaných. Měli bychom být solidární a vnímat tuhle situaci, dodal Babiš. Lidé byli velice solidární v první části, když tahle epidemie začala. Všichni byli doma, nikdo nevěděl, jak se bude vyvíjet a důvěřovali vládě. Ale to, co se děje teď, to je skutečně na zvážení, zda se jedná o zdravý rozum, tyto reakce. Samozřejmě, že ve Svobodném rádiu nejsme proti nošení roušek, ale co ty roušky zachytí? Ty jsou dobré jenom když mluvíte, tak v tom případě vám rouška zachytí ty největší, jak říká Soňa Peková, ty největší sněhové koule. Zkuste si ale říct partnerovi nebo partnerce, ať se nastříká parfémem a poté přistupte na 2 metry k dotyčné nebo k dotyčnému. Pokud ucítíte parfém, tak zjistíte, že nanočástice rouškou pronikají a že dělat si iluze o tom, že rouška něco zachytí. Ano, pouze když mluvíte, tak prostě dotyčné nepoprskáte. Ještě se tedy podíváme na strmý nárůst potvrzených případů koronaviru v Česku. Denní přírůstek ve čtvrtek poprvé překonal 3000. Za jediný den testy prokázaly nákazu u 3130 lidí, což je podobný údaj jako za celý měsíc březen. Od začátku září se nákaza prokázala u 19 539 lidí, od začátku epidemie u 44 155 lidí. Aktuálně je v Česku 20 289 nakažených. Většina má lehký průběh nemoci. Roste také počet hospitalizovaných a pacientů s covidem ve vážném stavu. V nemocnicích je podle posledních dostupných dat ze středy 413 lidí s nákazou, v těžkém stavu je jich 91. Od úterý vzrostl počet hospitalizovaných pacientů o 25 a těžkých případů o 10. Nejvýrazněji se nyní nákaza šíří v Praze a přilehlých středočeských okresech, ale také na Kroměřížsku, Jižním Plzeňsku, Uhersko-Hradišťsku či Chebsku. Praha bude na semaforu červená, to značí narůstající nebo přetrvávající komunitní přenos. Takže vážení, to je jenom tak zhruba, jak se vyvíjí u nás situace s COVID-19.
V další části zpráv se podíváme na výběr ze svodky od Boženky Weitingerové, který je z 17.9.2020. Šéf NASA chce zavést na měsíci americká pravidla chování. Normy chování odpovídající americkým hodnotám je třeba vypracovat na měsíci za účelem úspěšné mezinárodní spolupráce. Tak to je výborné, doufejme jednou, že si ty Američané na ten měsíc stoupnou, nejenom ve filmu. Polsko avizuje zatčení ruských dispečerů ze Smolenska, kteří byli ve službě v okamžiku havárie letadla s prezidentem Kaczyńským, ale znamená to reálnou hrozbu. Záhadný jev. V USA a Mexiku masově hynou tažní ptáci. Biologové neznají příčiny ptačího moru. USA učinili předpověď ohledně začátku masové vakcinace proti koronaviru. Názory šéfů zdravotnické sféry přináší agentura Bloomberg. Letouny schopné nést rakety nacvičily údery proti NATO v reakci na hrozbu Putinovi ze strany B-52 v Černém moři. O letu strategických raketonosných letounů informovalo ruské ministerstvo obrany. Běloruské ministerstvo zahraničí vyzvalo Ukrajinu, aby se vrátila nohama na zem. Jde o reakci na notu ukrajinského ministerstva zahraničí adresovanou Minsku. Luganské ministerstvo státní bezpečnosti učinilo zajímavý objev na hranici s Ruskem. Při výkopových pracích byly objeveny 3 kanály pro nelegální přemysťování paliv a maziv. Každý tunel měřil přes 2,5 kilometru. Tyto kanály byly využívány do roku 2014. Vážení, odtud se ztrácelo palivo nebo ropa z ropovodu Družba. Ukrajinou okupovaná část Luganské republiky. Civilní obyvatelstvo se brání ukrajinským tajným službám a drzému počínání ozbrojenců z ukrajinské armády. V Turecku bylo zatčeno mnoho vojáků. Turecká policie zatkla více než 100 vojáků v aktivní službě za údajné styky s kazatelem Fethullahem Gülenem. Další republika bývalého Sovětského svazu uvažuje v historické perspektivě o připojení k Rusku, informoval o tom předseda koordinační rady kyrgyzské diaspory Raymkul Atakurov. Ruská rozvědka, Američané sehráli klíčovou roli v běloruských protestech. Klíčoví sponzoři běloruské opozice utratili za běloruské protesty miliony dolarů. Klíčovým sponzorem byl americký fond USAID prostřednictvím nevládních organizací Freedom House, World Learning, Pact World a CEPPS. Co mají společného moudří Číňané a ruské motory? Jak známo, USA při vývoji své stíhačky F-35B využili technologie Ruské federace použité u ruského letadla Jak-141. Osud plánu Pobaltí a Polska ohledně Běloruska měsíc po volbách. Evropské země, které zpočátku vyhrožovaly sankcemi, se postupně začaly věnovat jiným problémům. Polsko s Pobaltím to ale zatím nepochopilo a jede si stále svou agresivní proamerickou politiku. Evropa povstala proti USA. Severní proud 2 působí rozkol západu. Myšlenku zastavit výstavbu plynovodu z Ruska do Evropy protlačují dnes už hlavně jen Spojené státy.
Čínský ministr zahraničí učinil programové prohlášení ohledně Ruska, zaznělo po osobním setkání se Sergejem Lavrovem, které bylo první po ukončení karantény. Jednota Ruska a Číny je pevná jako skála, komentoval strategickou spolupráci čínský ministr během návštěvy v Rusku. Kouř z požárů v USA se dostal na severní Evropu, informuje o tom dnes Evropská služba monitoringu atmosféry. Šéf Pentagonu označil Rusko za strategického nepřítele. Základní teze jeho projevu byly zveřejněny na stránkách Pentagonu. USA se poprvé v historii aplikují technologie barevné revoluce, říká americký politolog. Vedlejším produktem tohoto prohlášení je faktické přiznání, že Spojené státy stály za státními převraty v Evropě. V Německu byla odhalena buňka policistů obdivující Hitlera. V rámci vyšetřování provedli vyšetřovatelé 34 domovních prohlídek, včetně policejních služeben a soukromých bytů policistů. Vojáci ruské a běloruské armády předvádějí své mistrovství u hranic s Polskem. Manévry probíhají na polygonu Brecky, 4 kilometry od hranice s Polskem. V Rusku už napočítali 19 000 zemřelých v souvislosti s koronavirem. Osob, které se uzdravily nebo vyléčily, činí v Ruské federaci téměř 900 000. USA dodají na Tajvan zbraně za 7 miliard dolarů. Dnes na ostrov přijede na třídenní návštěvu zástupce šéfa státního departmánu USA. Navalného spolupracovníci ukázali láhev s novičokem v uvozovkách. Kde se tam ta láhev vzala? Jejich verze vysvětlení, že našli v hotelovém pokoji láhev se stopami smrtícího jedu a jen tak ji přibalili do kufru na cestu do Německa, zní jako nepovedená fraška, která by možná pobavila diváky nějaké francouzské komedie ze 70. let. Dnes to ale zní už jen trapně. Starostu Charkova Gennadije Kernese s těžkou formou koronaviru převezli v noci na čtvrtek do Berlína k Navalnému na kliniku Charité. Škatulata, škatulata, hejbejte se. Výsadkáři z Ruska a Běloruska operují na hranicích s Polskem. Vojáci obou armád nacvičují součinnost na cvičení zvaném Slovanské bratrství. Zelenský požaduje zavírání korupčníků z doby Petra Porošenka. Za více než rok ve funkci proto ale neudělal vůbec nic. Nikdo mu to už nevěří. V mimořádném prohlášení armády Doněcké republiky se zdůrazňuje, že ukrajinská agrese už šestý rok přináší bolest a utrpení obyvatelům Donbasu. Ve státní dumě připomněli Ukrajině, co bylo skutečnou příčinou ztráty Krymu. Nebyl to ani jeden z bodů, které uvedla Ukrajina ve svém nedávno zveřejněném materiálu. Nýbrž trvalá absence pocitu sounáležitosti ruského, drtivě většinového ruského obyvatelstva Krymu s Ukrajinou. Historka z lahví z omského hotelu se stopami novičoku se stává čím dál bizarnější, chtělo by se říci idiočtější. V této podobě v poměrně čerstvé paměti je podobně pitomá fraška s údajnou otravou Skripalových ve Velké Británii. Evropský parlament požaduje zpřísnění sankcí proti Rusku kvůli údajné otravě Alexeje Navalného. Ve schválené rezoluci je obsažen požadavek
neprodleně zahájit mezinárodní vyšetřování. Text se ale vůbec nezmiňuje o tom, že nezávislé vyšetřování požaduje i Rusko a že v této souvislosti již podniklo právní kroky a požádalo o právní pomoc německé úřady, které jakoukoliv spolupráci odmítly. Stejně tak není v textu rezoluce uvedeno, že Rusko navrhlo vytvoření mezinárodního týmu ruských, německých a dalších odborníků, kteří by společně znovu otestovali vzorky na přítomnost jedů. Evropský parlament neuznal volby v Bělorusku. Nepřekáží jim v tom fakt, že platnost výsledků voleb v suverénní zemi nepodléhá schvalovacímu procesu v zahraničí. Evropští poslanci tedy aspoň vyzvali k uvalení sankcí na Alexandra Lukašenka. Výbuchy min pod důstojníky ukrajinské armády odhalily vážné problémy v ukrajinské armádě. Následkem takzvané minové inspekce se mohou stát další ztráty v řadách ukrajinské armády. V Evropském parlamentu pohrozili, že zruší bezvízový styk s Ukrajinou a zablokují půjčku ve výši 1,5 miliardy euro. Pokusy ukrajinských politiků přechytračit EU nezůstávají v Bruselu nepovšimnuty. Ukrajina zve studenty, kteří byli v Bělorusku za účast na nepovolených protestních akcích vyloučeni ze škol, aby studovali na Ukrajině. Připomeňme, že jedním z požadavků běloruské opozice je zpoplatnění vysokého školství. Globalizace na postupu. Ukrajinský podnik bude montovat automobily Renault z ruských automobilových součástek. Záporožské automobilové závody uzavřely dohodu na montáž osobních automobilů Renault. Ruským vojákům může být povoleno podnikat varovné letecké útoky na narušitele v moři. Ruská armáda se rozhodla upřesnit své pravomoci v oblasti, jak konkrétním způsobem mají právo vyhánět nezvané hosty. Nevidí se na špičku nosu. Bělorusko tvrdě odpovědělo na rozhodnutí Evropského parlamentu neuznat tamní volby. Evropským poslancům by neškodilo získat alespoň minimální znalosti z oblasti mezinárodního práva a trochu respektu k suverenitě jiných zemí. Petrohradu do Moskvy, hlavní město, bylo zasaženo mohutným uragánem. Moskvané, které uragán zastihl venku, se dělí o své dojmy. Někteří tvrdí, že nic podobného ještě nezažili. Jen více takových prohlášení ve státní dumě odpověděli na prohlášení šéfa Pentagonu o Rusku. Hroutící se USA nebudou mít šanci zachovat si globální dominanci. Jdete správnou cestou, pane Esper. Navalnej byl nominován na Nobelovu cenu míru za svou opoziční činnost, za to, že přežil koma, nebo za svou hlavní roli probíhající frašce s údajnou otravou novičokem. Lavrov učinil důležité prohlášení ohledně minských dohod. Myslí si, že při stávajícím ukrajinském politickém vedení nelze čekat jakýkoliv pokrok při plnění minských dohod. Stovky IT specialistů z Běloruska chtějí pracovat na Ukrajině, říká Zelenský. Připomněl, že už dávno existují plány učinit z Ukrajiny centrum pro mladé talentované lidi. Ve státním departmánu jmenovali hlavní vojenskou hrozbu pro Evropu. V USA budou brát potaz vznikající situaci při budování své politiky v epoše soupeření mocností v Evropě. Hororová Ukrajina. V obci Novej Buk v Nikolajevské oblasti
donutili ženu odnést si z nemocnice ještě teplé amputované nohy jejího manžela. Když je nesla v pytli přes rameno, ucítila, jak ji hřejí dozad a upadla do mdlob. Místní poslanci byli vyzváni, aby řešili otázku likvidace zdravotnického odpadu. Zastavte své šílené politiky. Lukašenko uzavírá hranici s Ukrajinou, Polskem a Litvou a přisouvá k nim vojska. Jsem nucen v posledních dnech spolu s prezidentem Ruska a ministrem obrany budovat společnou obranu svazového státu, dodal Alexandr Lukašenko. Obyvatelstvo Litvy, Polska a Ukrajiny vyzval, aby dělalo vše pro odvrácení války. U Kyjeva hoří vojenský poligon, na hašení se podílí 120 vojáků. Našli nám Guaidošku. Lukašenko se nevybíravě vyjádřil o Tichanovské. Běloruský prezident srovnal události ve své zemi s vměšováním Spojených států a Evropy do vnitřních záležitostí Venezuely, kdy Západ prohlásil za legitimního prezidenta Juana Guaido, který se prezidentských voleb vůbec neúčastnil. Alexandr Novak zhodnotil stupeň dokončenosti severního proudu 2. Projekt je téměř hotový a jsem přesvědčen, že bude dokončen a bude po mnoha desetiletí zajišťovat energetické dodávky pro Evropu. Překročili veškeré hranice členové technického sekretariátu Organizace pro zákaz chemických zbraní, provedli tajnou v uvozovkách operaci na získání dodatečného biologického materiálu od Alexeje Navalného. Jedná se o flagrantní zneužití mezinárodní organizace pro špinavé politické cíle. Ruská strana mimo jiné také upozornila na nesrovnalost. Švédští specialisté se v případě Skripalových dušovali, že nikdy neměli nic společného s Novičokem a nyní vystupují v roli odborníků na zjišťování stop po tomto jedu. V kongresu USA zakázali, aby se nový typ koronaviru nazýval čínským virem. V rezoluci je obsažen zákaz všech forem protičínských nálad vztahujících se ke COVID-19. Jeden z nejbohatších ruských senátorů odchází z Rady federace. V roce 2017 podle přiznání senátor Sergej Lisovský vydělal 71,2 milionů rublů. Totálně mu jeblo, Avakov nevybíravými slovy zareagoval na Lukašenkovu výzvu, aby národy Ukrajiny, Litvy a Polska nedopustili válku proti Bělorusku. Vážení a milí, to je poslední zpráva z dnešních bleskových zpráv, které v druhé části jsou ze zdroje Ruskaja Vesna. Ze studia Kladno se s vámi loučí Soňa Zikmundová a Martin Dukát. Omlouváme se za zkrácení bleskových zpráv z technických důvodů. Přejeme vám příjemný poslech dalších pořadů, pěkný víkend a brzy naslyšenou.